No vidím v tom nějaký aromatizovaný uhlovodíky, ale jako nevím. Aha. To vidíš vyššie ako ja som mal chemii iba 2 roky na základnej. Alebo 3? Neviem, ty kokš. Ja už neviem, koľko to bolo. Já už bych možná tak dal, tyjo, dokupit tak vzorec benzenu, ty vole, tak všechno. Tak to já jsem měl chemii asi 5 let a z toho jsem na ní byl tak rok. Pak jsem to vždycky zatáhl. Počkej, C2H50, ne, to je O, aha, jo. C2H5OH, Jsem selek, Tak poďme ho zabiť. Echo, pojď. tam jsem. Vedáte si ešte taktiku. Tady se má něco klencovat, že? Bolo by dobré. Klenc! Asi ne, musíš sám. Laser tam je. Víte nechal Odmíním zomrieť, si jo. Víte nechal zomrieť a potom, že klezni si to. Hard device, hard device. Bude kopat za 4, 3, 2, 1. AOE, pravá strana. Laser. Ty vole. Do píči, ty vole, stojím úplně kurva daleko od toho. Kurva moc daleko asi ne. Mám ho. Teď mě hodil, vem si ho. Pozdě. Pozdě. Takže tak. Takže ahoj kuličko ohnivá. Auč, very hot. Keď znal tak ja furt sa vidím stáť v strede, vidíte ma vystať? Zapíšu vztah, když jsem mrtvej. Choroba z povolání. Jako ma vidíš, Lucy, vidíš ma mŕtvého či živého, lebo ja tu stojím. Aha. Já jsem se včera hrozně smál, Děkujem. že na hotu jsem byl, tam týpek do generálčetu furt psal. Stak, jak to slyšíte pak? Stack, steck, stock, já jenom. Type stuck, bro, jo, thanks. Běžíš a najednou ležíš. Ty vole, nedáme se fakt všichni na Vovko, ty vole. No jasně. Tam to bude to isté a tam potrebuješ vyššie ľudí na tú progress grupu, bohužiaľ. A no tam bych měl další 4 lidi do gildy hnedka, no. Tak V životě jako, jsem Vovko nehrál a začínat s tím nechci. jako to be honest, dneska mi písal Justy, že sa bavil s nejakými kamošmi, čo hrali a že oni pôjdu naspäť jedine, keď budeme mať ešte plus 8 ľudí do progress grupy, lebo keď není progress, tak ich to nebaví. 10 potom pridali, no. Lexi. Na kolik tam potřebuješ lidí? 16? Neviem, či nie až 24, ty vole. Ty vole. Aj 48 bývali, no. No, 48. Psali si zlatý Mass Effect, viď? Tam že stačí 4 lidi, ty vole. ...24 tam bolo vždycky, tá klasická, a potom dali tam tú desinu. Jako flexi, že môžeš ísť 10 až vyše. Ale to nemôžeš ísť ako hard mode, no ten musíš mať proste... Neviem, či 12 neurobili popravde. Laser. Laser tam je. Bude oheň za 2, 1, Hodil Němci, jo. ber. My device. Bude rozbíjet za 5, 3, 2. 5, 3, taky umí počítat, dobrá matika. Tak určitě, že jo. Pec. AOEčko, pravá. Oheň.
Fire device, Fire podle device. mě. Echo bear. Echo. No, Fire device. Lens? Myslíku, když Laser. fakt nemusíš, tak si to nedávej. Já jsem to nekonzoval. Já vím, ale minule jo. Bude kopat za 2, 1, teď. Wow, Jiříku, bacha, plamínky. Fire device? Ahoj, Aduš. Zapomněl si, jo. Ber. Mám na sobě. Laser. A ovečko doprava. Jo, prdele. Rozbíjí. A ovečko. Laser, sorry. Echo bear. Ber. Mám. Fire device tam je. AOE doleva. Rozbíjí. Prdele jsem se nechal kopnout. To... Co? Fire device, pozor. Laser tam je. Rozbíjí za 7. 3, 2, 1. Já jsme zabili vežu, já nevím, čo čaká asi, hej. Sorry, já měl lák asi tak mi Echo bear, Bear. echo bear. Rychlo zabijte fire device. Můžeš pustit. Myslíku, proč jsi tak daleko? Zabijam ty veže. Po tejto už len bossa. Po tejto keď sa opraví, už sa nebudú opravovať ďalšie. Fire device, Fire fire device, device. echo bacha. Rozbíjí za 3, 2, 1. To je break. A ty vole. Laser. Vem se. Echo, sorry, kurva. Tak Ten pojďte, laser AOEčko 40. doprava. Fire device. Tady furt věžičky, jako na druhé straně. Aha. Zapomněl jsem, sorry. Echo bear. Jo. Full boss jenom. Musíme, lebo 3%. Bacha, je tady fire device, jo? potrebujem break. Ty vole. Tak to sorry, ty To vole, byl ale len tohle... rage. Zabij to! 16, pojď! Na druhý kill, na druhý to je pull, zase seriously, kill, chaladi. ty vole. Seriously. Je to tak. Ty krávo. Gratulace, ty To A můžeš. zas sa stalo